Přátelé, milé sestry, milí bratři, já vás zdravím a chci vás přivítat u dalšího kázání na tuto sobotu. Nicméně, ještě předtím, než začneme, dovolil bych si jedno oznámení a to oznámení se týká vaší otázky, proč Daniel Huvar má při online kázání na sobě sluneční brýle. Pokud jste si tuto otázku nekladli, omlouvám se za nevyžádanou odpověď. Ale tyto brýle nejsou samoúčelné. Přátelé, minulý týden se nám podařilo něco, na čem pracujeme skoro 2 měsíce, a to je rozjet z brusu nový YouTube kanál, kde budu mít nějaká zamyšlení ohledně Bible a celkově ohledně kazatelského života. Takže pokud se vám líbí třeba i to dokázání a inspirují vás, pokud byste rádi narazili na nějaký další duchovní obsah, zvlášť teda zaměřený pro mladé lidi, tak vás zvu a pokud se vám líbí i tyto brýle, tak můžete zavítat na tento YouTube kanál. Takže to bylo takové informační okénko. Budeme moc rádi a hodně nás pozbudí za každý odběr, který nám tam dáte, popřípadě like. Vždycky to potěší a je to takový další elán do práce, takže věřím, že Pán Bůh to taky požehná a budeme moc děkovat, teda moc děkujeme taky za modlitby, že na to myslíte. Zvlášť vy, kteří už delší dobu víte, že se něco chystá. Takže tohle jen tak na úvod, to je důvod, proč mám taky takové kruhy pod očima, protože teďka celkem málo spím, takže možná i ty brýle bych si mohl nechat, ale myslím, že by to celkem odvádělo pozornost. Tolik na oznámení, možná si teďka připadáte trochu víc jak ve sboru, když máme i oznámení před kázáním, ale teď bych byl moc rád, kdybychom se mohli stišit na modlitbě. A ještě než to učiníme, tak jenom chci říct, pokud jsem to neřekl, že odkaz na ten YouTube kanál budete mít dole v popisku videa, takže určitě se potom podívejte, až si doposloucháte kázání, do popisku videa a najdete tam odkaz na náš nový YouTube kanál. Tak a teď je to opravdu všechno a moc rád bych se spolu s vámi pomodlil za kázání, které je teď před námi. Pane, já ti chci moc děkovat za tu přednost, že můžu znovu kázat a já bych si moc přál, abys ty promlouval skrze mě. A tak mě prosím stiš, pomoz mi slyšet tvůj hlas a pomoz mi se nechat tebou vést. Ať tenhle čas, který je před námi, není promarněný, ale ať je to čas požehnaný ve tvé přítomnosti, ve společenství s tebou, ve společenství tvého ducha. A tak prosím každého, kdo se dívá, naplň svým duchem svatým. A použij si tahle slova, která zazní. Děkuji ti za to. Amen. Přátelé, už jste někdy slyšeli pojem Boží království? Kdo se setkal s pojmem Boží království nebo království nebes, může zvednout ruku, i když vás nevidím, tak jsem přesvědčený, že mnozí z vás slyšeli a víte, co ten pojem znamená, nebo minimálně se orientujete. Ale to slovní spojení Boží království je něco, co se opakuje velice často, když Ježíš v evangeliích vypráví o svém království. O tom, co přišel na tuhle zem přinést. To říká Boží království jako. Nebo království nebes jako. A možná si říkáme, no co to ale znamená? Co to znamená to Boží království? Víte, že modlitba Otčenáš obsahuje taky tu větu přijď království tvé. Co to znamená přijít tvé království? Možná bychom čekali nějakou definici. Čekali bychom, že Pán Ježíš řekne, víte, království Boží, tak to je, teďka 1, 2, 3, to by řekl tu větu, nebo to spojení slov, a my bychom řekli, wow, to je úžasné. Království Boží je něco tak úžasného. Jenže problém je, že tady se setkáváme s realitou, která nás přesahuje. S nebeskou realitou, protože to je království nebeské, to je království Boží. To je něco, s čím nemáme úplnou zkušenost. A tak
Jak nám to může Pán Ježíš představit? Kdyby nám řekl nějaké slovo v nebeské řeči, tak to by to třeba vystihovalo, ale my bychom vůbec nevěděli, co to znamená, protože jsme v něm nikdy nežili. A tak si můžeme všimnout, že když mluví o království božím, Ježíš používá různá přirovnání. Jako by se snažil z různých úhlů nasvítit ten objekt, to království boží, abychom vždycky zahledli aspoň kousek, nějaký ten rozměr toho, co to znamená, protože to je tak široké, tak hluboké, tak vysoké, že my to nedokážeme pochopit z jedné věty. A tak můžeme číst o různých přirovnáních, podobenstvích. Podobenství o rozsévači, království nebeské podobné rozsévači. Taky o horčičném zrnu, nebo o kvasu, o rybářské síti, o králi, o hospodáři. A těch přirovnání je strašně moc. A já bych se spolu s vámi chtěl dnes zaměřit na jeden příběh, na jedno takové podobenství, přirovnání ke království božímu, o kterém Ježíš mluví. Budu ho nejdříve parafrázovat a poté si ho přečteme v Bibli, protože tam je velice krátce zmíněno. Takže, příběh je následovný. Jednoho krásného dne se vrací otec rodiny domů. Je odpoledne, děti už jsou doma ze školy, maminka uvařila oběd. A teďka přijde tatínek a říká: rodino, maminko, děti, pojďte sem do kuchyně, musím vám něco oznámit, dneska je perfektní den. Všichni přijdou, co se děje, to se ještě nestalo, aby byl tatínek takový rozjařený. A tatínek spustí: rodino, tento dům, ano, tento, který jsme před rokem splatili a už je náš, už nemusíme řešit hypotéku. Tak tento dům a taky ta auta, které máme venku, ta nová, která jsme si pořídili. A taky to zařízení tady v tomto domě. Tak, milá rodino, dneska je úžasný den, protože víte co? Já jsem to všechno prodal a nám tady nepatří ani špendlík. Husté, co? Takže máte pár dnů na to, abyste se zbalili, abych se já zbalil, protože nám tady už nic nepatří, tak se musíme odstěhovat pryč. Co na to říkáte? Všichni tak nadšení jako já? Nevím, možná by to nikdo nebral vážně a rodina odchází, říkají si, tatínek si z nás dělal srandu. Ale maminka se zeptá tatínka: prosím tě, jsi v pořádku? Jako stalo se ti něco? Nebo jako proč jsi to udělal? Že jsi prodal celý náš život? Kam teďka půjdeme? A tatínek řekne: neboj, já jsem za to něco koupil. Maminka si řekne: no tak proč teda kupuje nějaký další dům, když máme teď nově postavený? A tatínek řekne: no víš, já jsem nekupoval dům. Já jsem takhle šel do práce přes jedno pole. A tam jsem o něco zaškobrtl, tam jsem zakopl. A když jsem se díval, o co jsem to vlastně zakopl, tak jsem našel poklad, truhlu s pokladem. Věřila bys tomu? A já jsem se rozhodl, že kvůli tomu pokladu, který je tak úžasný, který jsem tam našel, všechno prodám, abychom mohli koupit to pole a ten poklad byl náš. A maminka se ptá: takže ty jsi prodal tenhle dům a naše auta a všechno proto, abychom se odstěhovali na pole? Přesně tak. Ale je tam poklad. Je tam poklad, přátelé, takže nadšení zůstává. Možná schválně trošičku přehrávám. Ale něco podobného vlastně v pár slovech říká Pán Ježíš Kristus v Matoušově evangeliu, 13. kapitole, ve 44. verši. Bavíme se o království božím. Co to je, Pane Ježíši, království boží? A Ježíš říká: království nebes
je podobné pokladu skrytému v poli, který člověk nalezl a skryl. A z radosti nad ním jde a prodává všechno, co má, a kupuje ono pole. A přátelé, já jsem asi nakonec tak úplně nepřeháněl. Protože on prodává všechno, co má. Takže ta rodinka, naše fiktivní rodinka, nemá vůbec nic, protože on prodal všechno. Člověk, který prodává všechno, aby získal Boží království. Prosím vás, co to má znamenat? Díval jsem se na Google, který všechno ví a všechno zjistí, na různé věci, za co lidé utrácejí velké částky. Tak jsem se díval, přátelé, a jsou lidé, kteří jsou ochotní utratit 7 miliard korun v přepočtu, 7 miliard korun za obraz. Když jsem to četl, tak jsem si říkal, že bych snad se dal i na malování a že bych to klidně někomu prodal za polovinu třeba. 7 miliard. Miliony a miliony lidé jsou ochotní utrácet za auta. Miliony až miliardy za různá sídla, honosné domy. A já nevím, za co všechno. Můžete se podívat, můžete sledovat nějaký bulvár, tam vždycky něco je, co ti slavní bohatí dělají a co všechno kupujou. A my často nechápeme, proč to dělají. Třeba proč někdo dá 7 miliard za obraz. To jako moc nedává smysl, že? A já bych se to vysvětlili člověku, když si koupíte něco nového a on se zeptá, ale proč jsi za to utratil tolik? Proč jsi za ten mobil utratil tolik peněz jako za nějaké starší auto, prosím tě? No teďka začnete vysvětlovat, v čem je ta hodnota, že jo? Chcete jít v podstatě věci, že to stojí za to. A tady vlastně Pán Ježíš stojí před stejnou otázkou, tázavými pohledy posluchačů, kteří říkají, no a proč to udělal? Proč to ten člověk udělal? Co bylo v té truhle? Co tam bylo tak velkého a úžasného a skvělého, že se rozhodl prodat všechno? My nevíme, jestli ten člověk byl chudý nebo bohatý. Víte, ono je vlastně jedno, jestli byl chudý nebo bohatý, protože když prodáte všechno, tak nemáte nic. Když prodáte jako chudý člověk všechno, nemáte nic než ten poklad a to pole. Když jako bohatý člověk prodáte všechno, tak taky nemáte nic než ten poklad a to pole. Takže vlastně jste na tom úplně stejně. A tak i chudý, i bohatý člověk se ptá, proč? Proč? Když to je neuvážené jednání. Rád jsem se díval, když jsem byl malý, na jeden seriál, jmenoval se Lovci pokladů. A tam vždycky ti hlavní hrdinové hledali, lovili nějaký ten poklad, že jo, a museli překonat ty nástrahy. A pak už, když se dostali k tomu pokladu přes všechny ty pasti a třikrát málem něco přepulilo, vejpul, tak oni se dostali k tomu pokladu a teďka otevřou tu truhlu a teďka vidíte, jak se otvírá ta truhla před nimi, oni teďka to ozáří, jo, ten poklad, a vy se díváte ale jakoby z té druhé strany a nevidíte, co tam je, a říkáte si, no tak už to ukaž. A pak je tam teda ten záběr na ten poklad, si řeknete, jo, tyjo, to stálo za to, to je něco. Jenže my jako posluchači tohoto podobenství Pana Ježíše jsme ve stejné pozici jako ten divák, který vidí otevřenou truhlu nadšeného člověka, který se do ní dívá a říká si, to je tak úžasné, ale my nevidíme do té truhly. My nevidíme do toho, co to je to Boží království. A tak se ptáme se, Pane Ježíši, tak co tam je? Co tam může být, že to stojí za to prodat všechno? Jak byste odpověděli? Jak byste odpověděli člověku, který by se vás zeptal? Co byste mu řekli? Co je to království Boží? Že to stojí za to, abyste prodali všechno, abyste to získali. Ježíš odpoví. A víte, jak odpoví? Odpoví následujícími
texty a verši. Začne vyprávět příběh. Krátký příběh, zase krátký příběh. Ale říká, v té truhle není zlato. V té truhle není ani jiný materiální poklad. V té truhle je příběh. Jak ten příběh zní? Jeden bohatý kupec jde a narazí na vzácnou perlu. A když vidí tu perlu a prohrabává se vším tím okolo, všemi těmi haraburdími a padělky, najde tu perlu, něco, co je tak úžasné, co ještě nemá ve sbírce, tak si řekne, tak tuhle perlu musím mít. A ptá se, prosím vás, ptá se prodavače, prosím vás, kolik stojí tahle perla? Já ji potřebuji získat. A prodavač, známý nečestný překupník, říká, pane, na to, abyste si koupil tuto perlu, nemáte. A kupec odpoví, já dám cokoliv, abych ji získal. A toto je opravdu bohatý kupec, protože my víme, že on má město. A v tom městě má dokonce takové perly, že jedna perla je jedna brána. Ale on narazil na něco zvláštního, perlu, kterou ještě nemá a kterou musí mít. Takže on není zrovna chudý, ale prodavač mu říká, na to nemáte. Jak to, že na to nemám? Co to stojí? Víte, fakt to chcete vědět? Pane, tahle perla vás bude stát život. Tak drahá je. Matouš 13. kapitola 45. a 46. verš. Království nebes je dále podobné člověku kupci, hledajícímu krásné perly. Když našel jednu drahocenou perlu, odešel a prodal vše, co měl a koupili. Prodal vše, co měl a koupili. Před časem jsem si myslel, že to první přirovnání, ten první příběh o pokladu a tenhle druhý příběh o perle, že to jsou vlastně dvě totožné události. Člověk, na první pohled se to zdá, protože člověk přichází k něčemu drahému a kvůli tomu prodá všechno, že? A to je to království boží, ten poklad, ta perla. Ale když se podíváme do toho textu, tak zjistíme, že tenhle příběh je jiný od toho prvního. V prvním jde člověk a narazí, zakopne doslova o království boží. O ten poklad. Ale tady vidíme člověka kupce, který hledá vzácné perly, ale už není řečeno, že ta perla je království boží. Království nebes je podobné člověku kupci, takže ta osoba, ten člověk, ten kupec, to je království boží. Předtím to byl poklad a teď to je člověk. Teď to je osoba. A my vidíme, že království boží jde a prodává všechno, co má, aby získalo tebe. Aby získalo perlu vzácnou v božích očích. Aby získalo tebe. Království boží, které prodává všechno, co má. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Království boží tak milovalo svět, tak milovalo člověka, tak milovalo tebe a mě, že prodalo všechno, úplně všechno, co mělo, aby tě získalo.
tenhle příběh, tenhle text, tenhle verš, to je poklad té truhly. To je to, pro co stojí za to obětovat všechno, prodat všechno, co máš a získat to. A já se přiznám, že tohle, a vy to víte někteří, tohle kázání nekážu poprvé. Ale nic lepšího jsem v Bibli nenašel. A pokaždé, a i teď, mě mrazí v zádech, mám husí kůži, když o tom mluvím. Království Boží, které tě milovalo tak, že dalo všechno. Život Božího Syna. Ať mi někdo řekne, který jiný Bůh. Který jiný Bůh by to udělal. Kdo jiný? Máme úžasného Boha, který tě tak miloval. Ve Filipským 2. kapitole 6. až 8. verši můžeme číst, jak vypadala ta platba, co všechno zaplatil. Co to znamená, když Království Boží pořádá výprodej? Když prodává všechno. Filipským 2. kapitola 6 až 8 mluví se o Božím synu Ježíši Kristu. Ačkoliv byl ve způsobu Božím, nelpěl na tom, že je roven Bohu. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka a stal se podobným lidem. A když se ukázal v podobě člověka, ponížil se, stal se poslušným až k smrti, a to k smrti na kříži. A tady v těchto třech verších můžeme vidět, co to znamená padnout z úplného topu na úplné dno. Nikam výš se člověk nemůže dostat a nikam hlouběji nemůže klesnout, než to, co prožil Pán Ježíš Kristus, Boží syn. Protože on byl Bůh ve způsobu Božím, nic výš, než on nebylo. A co udělal? Prodal všechno. Jak to vypadá? Sám sebe zmařil. Vzal na sebe lidskou podobu, stal se člověkem. Obrovský pád, to si možná neuvědomuješ, říkáš si, to je fajn být člověkem. Obrovské ponížení pro Boha stát se člověkem. Bůh, který něco stvoří, se stane tím stvořením. To je strašné ponížení. Ale to nekončí. On prodává dál. On na sebe nevzal způsob člověka, který si nechá tady sloužit. Člověka, který vládne celému světu. On se stal otrokem. Šel na dno lidského bytí. Stal se otroka. A to ještě není všechno. On se ponížil, šel ještě níž. Zemřel. Co víc může člověk dát než svůj život? Ale on šel ještě níž, protože to nebyla kdejaká smrt. To byla smrt na kříži. Pro zločince, pro vyvrhele, pro trestance. A každý, kdo umíral na kříži, byl považovaný za prokletého. Tak to vypadá, když Boží království pořádá výprodej. Když ten kupec vidí něco, co prostě musí získat, on vidí tebe a říká, já bez ní nechci být, já dám úplně všechno. A když se dostaneme do 5. verše před tento text, tak apoštol Pavel vyzývá, mějte tedy, i vy, já, mějme tedy v sobě to smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši, takže nás nabádá, přemýšlej stejně jako on. Přemýšlej stejně jako on, dělej to samé, co on. Nechej se tím proměnit. A přátelé, my už teďka díky tomuhle, téhle výzvě, chápeme jednání toho člověka, toho nezodpovědného taťky, rodiny, který jde, srazí se s tím pokladem
A on nemůže jinak, než že začne prodávat všechno, co má, aby to získal. Aby nezískal to, ale aby získal jeho. Protože království Boží není to, není něco, to je někdo. To je Bůh. A to je Bůh v lidském těle, Boží syn, Ježíš Kristus. A proto, aby získal Ježíše, prodává všechno. A vůbec se neptá, vůbec si neříká, ach jo, já musím prodávat. Z radosti, tam můžeme číst, že z radosti nad tím, co potkal, prostě jde, prodá to. Zbaví se toho. Jen aby mohl být v Božím království. Aby mohl žít s Božím královstvím. Mnoho lidí se ptá, proč bych se měl vzdát všeho, proč bych měl prodat všechno, já nechci. Když přece spasení si nemůžu zasloužit, tak proč bych měl něco prodávat? Když slyším tuhle námitku, tuhle otázku a sám jsem si ji kolikrát pokládal, tak mi přichází na mysl jedna myšlenka. On se s tím královstvím ještě nepotkal. Ještě se s ním musí potkat. Protože kdyby se s ním potkal, kdyby ho zahlédl, kdyby ho trochu pochopil, tak tuhle otázku prostě nepoloží. Ale půjde. Ale až se s ním setkáš, tak budeš vědět, co máš dělat. Když jej znáš, tak prodáváš. To je prostě akce a reakce. To je prostě příčina a následek. To se nedá oddělit jedno od druhého. Pokud si opravdu zakusil, poznal, našel Boží království, tak prostě prodáváš. Pokud neprodáváš vše, anebo nejsi aspoň v procesu toho prodeje, že se to učíš, že jsi ve výprodeji starého člověka, starého života, je dost možné a pravděpodobné, že se s ním ještě nesetkal tváří v tvář. A proto nevidíš důvod. A teďka možná sedí před obrazovkou člověk, bratr, sestra, co je 40 let v církvi, co 40, 50, 60 možná. A zeptá se mě, Danieli, a prosím tě, ty mi chceš jako říct, že já po tolika letech v pravdě nevím, o čem mluvíš? Ty mi chceš říct, že ho neznám? Zaprvé to říct nutně nechci, jen říkám, že ta možnost tady je. A za druhé, chci říct, že to je možné. Protože o tom čteme přímo Bibli. A že to může být i tvůj případ. V Janovi 3. kapitole, Jan 3. kapitola, vidíme Nikodéma, můžete si přečíst ty úvodní verše, 3. kapitoly Janova evangelia. Máme Nikodéma, je to učitel Izraele, je to prostě člověk, který zná Bibli nazpaměť, ještě k tomu pospátku. A přijde za Ježíšem a řekne mu, Ježíši, my víme, kdo jsi. Ty jsi učitel od Boha, protože jinak by to nešlo. My víme, kdo jsi. A já bych se tě chtěl zeptat na pár věcí a chtěl bych s tebou podiskutovat o nějakých záležitostech, teologických věcech. A pán Ježíš mu skočí do řeči a řekne mu, víš Nikodéme, pokud se nenarodíš znovu, neuvidíš co? Pokud se nenarodíš znovu, neuvidíš Boží království. A podle toho, co jsme doteď řekli, mu vlastně Ježíš říká, Nikodéme, ty si myslíš, že víš, kdo jsem. A já ti říkám, dokud se nenarodíš znovu,
dokud neprohlédneš, tak nepochopíš, že Boží království sedí před tebou. Ty ho ani neuvidíš. Natož tak, abys do něj vešel. Je možné, že před Nikodémem sedí Boží království. A Nikodém, který zná Bibli nazpaměť, to nevidí. A pokud je to možné u Nikodéma, člověka tak nábožensky založeného, nemůže se stát taky některému z nás. Nemůže se to stát my i kazateli. Předsedovi sdružení, předsedovi unie, předsedovi generální konference, to je úplně jedno komu. Že nevidí Boží království. Proto tohle kázání není. Tohle zamyšlení není jenom pro člověka, který ještě nikdy neotevřel Bibli. Tenhle příběh, který Ježíš vypráví, vypráví Židům, kteří se odmala v synagoze učili písmo nazpaměť. Ale nevěděli, že před nimi stojí Boží království. Ten, kdo jim to říká, je Božím královstvím. Tohle kázání je v prvé řadě pro nás. Že evangelium, dobrá zpráva o spasení, není o tom, co všechno já prodám. Není o tom, čeho všeho jsem se vzdal, co všechno jsem v životě dokázal, jak dlouho někam chodím nebo nechodím. Je o tom, že Boží království prodalo všechno, protože tě tak milovalo. A touží, abys tu lásku poznal. A touží, aby ta láska tě inspirovala k tomu prodat celý svůj život a jít za ním. Víte, ve světě je strašně moc problémů, to víme, ale i v církvi je mnoho problémů mezi křesťany. A já bych je mohl vyjmenovat. Rozvody v rodinách, rozhádané sbory. Co chcete? Si tam dosaďte, co prožíváte ve své rodině, ve svém okolí. Špatné zacházení jeden s druhým. Cokoliv. Hádky. Rozbroje. Já jsem přesvědčený, že pramení právě z malého nebo dokonce žádného poznání Pána Ježíše Krista. Je to velice tvrdé vyjádření, ale nemůžu jinak. Není pro nás dostatečně přitažlivý ten poklad. Ještě jsme ho neotevřeli. Není dost přitažlivý na to, abychom se rozhodli pro něj prodat všechno. A tak nechceme prodávat sobectví. Nechceme prodávat závist. Nechceme prodávat zášť. Nechceme prodávat zahořklost. Nechceme prodávat neodpuštění. Nechceme prodávat staré křivdy. Nechceme prodávat a zbavovat se starého srdce. Nechceme prodávat předsudky, pomluvy, odsuzování. Nechceme prodávat svůj starý život, ty malé hříchy, které máme tak rádi. Které nám dělají tak dobře. My nechceme. Nemáme dost dobrý důvod. Ale vzpomeňte si na toho člověka, který zakopl o poklad Božího království. On z radostí šel a řekl si, tak jestli tohle můžu dostat, tak já prostě prodám všechno, abych udělal místo ve svém životě a mohl přijmout něco nového. Boží království si nemůžeš koupit a zasloužit tím, že něco změníš ve svém životě. Tím, že prodáš všechno, ve svém životě akorát děláš prostor pro to nové, aby ten poklad mohl být tvou realitou.
Těžko můžeš koupit nový nábytek a nastěhovat ho do obýváku, který nejdříve nevystěhuješ. To nedává smysl. Nový stan nevejde, nejdříve musí ten starý pryč. A pak to krásné nové zařízení půjde na jeho místo. Základní logika. A přesně proto člověk prodává všechno, protože chce něco nového. Víte, Nikodem, ještě jinak, Bůh, Boží království, prodalo všechno. V odpovědi na to, nakonec i takový člověk Nikodem pochopil, co a kdo před ním sedí. A nakonec prodal všechno. Ježíšovi učedníci, apoštolové, nakonec prodali všechno. Apoštol Pavel, který napsal list Filipským, od kterého jsme četli, on říká, já všechno prodávám, abych získal Krista. On prodal úplně všechno. Tisíce a tisíce, možná miliony křesťanů v prvních staletích kvůli království Božímu prodali všechno a šli na smrt. A dokonce každý rok na této planetě v dnešní době umírají tisíce křesťanů a kvůli království Božímu prodávají všechno, dokonce svůj život. A oni to dělají dobrovolně. Mohli by zapřít. Mohli by se vzdát tohoto království, ale nechtějí, protože vědí, že nic lepšího tady tenhle svět nemůže dát. A otázka zní, chceš se přidat a prodat všechno? Chceš se taky zařadit? Dneska v naší zemi není nutné vůli Ježíši umírat. Dneska nás za víru v Ježíše Krista nikdo nemůže pronásledovat. Dneska není pro Ježíše Krista čas umírat. Dneska je čas pro Ježíše Krista žít. A otázka je, co je z toho těžší. Jestli pro něj umřít, anebo žít. Dneska je čas prodat všechno. A žít pro něj. Dnes je ten čas. Jak jsi na tom ty? Možná se i stydíš za to, že jsi našel v tomto třeba příběhu Nikodéma, že jsi říkal, myslel jsem si, že Ježíše znám, ale možná ještě neznám. A pokud to nechceš dát najevo před ostatními, klidně běž jako Nikodém za Ježíšem v noci. Prostě běž za ním ze zvědavosti a řekni, je fakt možné, že v tobě je víc, než jsem si myslel. Je to možné vůbec? Běž za ním o samotě. Běž za ním ve skupině dalších lidí, kteří se to otevřeně přiznají a nemají s tím problém, to je jedno. Ale zkus si položit otázku a zkus se k němu modlit. Ježíši, jestli je v tobě víc, jestli je v Božím království něco víc, co mi doteď unikalo, prosím, ukaž mi to. A já ti slibuji, že on ti ukáže. A já ti slibuju, že je víc, co ještě nevíš. Království Boží ale není o informacích. V prvé řadě království Boží je o vztahu, o lásce, která se obětuje, která dává všechno. A tak tě chci pozvat na tu cestu za ním. Na cestu výprodeje starého života, starého člověka, starých zvyků, všeho, starého myšlení. Aby se udělal prostor něčemu novému. A Duch Svatý ti ukáže, co dál. Amen. Pane, já ti chci moc děkovat. Já ti chci děkovat za příležitost mluvit o tobě. Ty jsi úžasný Bůh. Nikdo není jako ty.
Já ti chci poděkovat za to, že nás tak miluješ, že jsi dal sám sebe. Když se díváme na naše životy, možná si říkáme, jestli jsi fakt díval správně, jestli fakt to je ta drahá perla. Připadáme si spíš jako nepovedený vtip někdy. A nebo si naopak připadáme, že jsme docela dobří. Tak či tak, Pane, ty jsi nás miloval. A miluješ. A proto si dal všechno. Chválíme tě za to. A prosím, inspiruj nás. Setkávej se s námi. Stavěj se nám do cesty, abychom od tebe klidně zakopli. Ale abychom viděli, abychom prožívali každý den na novo, co ty jsi pro nás udělal, aby nás to inspirovalo ke stejnému jednání. Abychom měli stejné smýšlení jako ty. Modlím se za každého, kdo se teďka dívá, Pane, ať už to je někdo, kdo je věřící desítky let, anebo někdo, kdo se na to dívá poprvé. Tak ať vidí tebe. A ať si znovu uvědomíme, co má v tomhle životě smysl, kdo má v tomhle životě smysl. Odevzdáme se ti do tvých rukou. Náš Otče, modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Oh.